U dalšího dílu Gulliverských rozhovorů s jednotlivými trenéry jednotlivých kategorií mám dnes u mikrofonu nového trenéra, novou tvář, Tomáše Husku. Tome, ahoj. Čau, zdravím všechny Gullivery. Tak Tome, pověs nám, jak ses vůbec k trénování dostal? Tak já jsem se k trénování dostal spíše náhodou, bylo to v nějakých 15 letech, kdy jsem vlastně vypomáhal na konci sezóny u Elevu jako pomocník. Celkem mě to bavilo, když jsem neměl moc zkušeností a od nové sezóny jsem potom už v Elevech působil jako hlavní trenér v 16 letech. Z začátku to bylo pro mě celkem složité, byl jsem trošku hozený do vody a spoustu věcí jsem se musel naučit sám, protože de facto je nebylo od koho odkoukat. A jak dlouho se vlastně trénování celkově věnuješ? Celkově se trénování věnuju přibližně 11 let. Začínal jsem vlastně od přípravky od Elevu, prošel jsem vlastně všechny kategorie mládežnické až do mladších žáků a tam si skončil. Tam jsem skončil. A co tě nejvíc naplňuje na tom trénování těch mladých kategorií? Tak trénování dětí mě nejvíc naplňuje ta jejich radost, ta jejich energie, co do toho dávají. Je to oproti dospělým, děti nemají vlastně úplně vlastnost skrývat emoce a přetvařovat se, takže na nich jde velmi snadno rychle poznat, jestli ten trénink baví nebo nebaví. To znamená, ten trenér to má velmi, velmi snadné k úpravě toho tréninku a k nějaké reakci a de facto o té zábavě to u těch mladých dětí a mladých hráčů je, aby ten fotbal bavil, měli pozitivní vztah ke sportu a na ty tréninky se vraceli rádi. Co tě přivádí do Brna a proč zrovna Gullivers? Tak do Brna mě přivádí fakt, že bych se chtěl trenérsky zlepšovat. Co se týče toho, proč Gullivers, tak de facto mě sem hodně přivádí ty realizační týmy, které tady Gullivers disponují napříč všemi kategoriemi. Ty lidi, co tady tvoří ten floorball a ty tréninky, tak dávají do toho podobnou energii hodnoty, tak jak do toho dávám já. A v neposlední řadě na to má velkou zásluhu vlastně Jirka Bořecký, který společně s vedením pro mě vytvořili tady trenérskou pozici a společně vlastně s panem Bajgarem a partnerem Gukis mě ještě vytvořili pozici pracovní, to znamená u mě de facto v tomto směru nebylo co řešit. Sám si zmínil ten realizační tým skrz ty kategorie, tak co očekáváš a jak si představuješ tu spolupráci s těmi jednotlivými trenéry, ať už to bude Ondřej Havlíček nebo Michal Házy například? Tak vzhledem k tomu, že to jsou zkušení a dlouholetí trenéři, tak si myslím, že ta spolupráce, že v ní budeme těžit všichni, že se budeme vzájemně rozvíjet. Já už jsem měl možnost do několika tréninků i nahlédnout, to znamená, poznal jsem i další trenéry, s kterými budu spolupracovat a myslím si celkově, že ten realizační tým v těch mládežnických kategoriích je na dobré úrovni. Ty jsi vlastně zmínil, že si jako hlavní trenér budeš u Elevu a vlastně budeš ještě asistentem u přípravky a mladších žáků, tak jaké jsou největší rozdíly podle tebe v těch jednotlivých kategoriích? Tak rozdíly mezi těmi jednotlivými kategoriemi jsou velké, měli by se rozhodně ctít a dodržovat. Co se týče těch nejmenších dětí, tak tam to není jenom o té florbalové připravenosti, ale spíše i o té všestranné přípravě. To znamená, pokud bych měl být nějak konkrétní, tak rozhodně u těch nejmenších dětí nebudou třikrát týdně na trénincích jenom na florbalce. Bude se rozvíjet i různá pohybová aktivita, budou tam různé reakční cvičení, dostanou základy atletiky, gymnastiky a taky si čuchnou třeba i k nějakým jiným sportům. Potom, co se týče těch florbalových specifikací, tak u přípravky je to především vedení míčku, de facto o tom je de facto celá přípravka. Co se týče Elevu, tak už se tam hodně budou rozvíjet individuální dovednosti, budou to souboje, jedna na jedna hra pod tlakem a vlastně na to navazujeme i v těch mladších žákách, kde ty individuální dovednosti je potřeba pořád pilovat. Navíc k tomu ještě přibydou vlastně cvičení, které budou zaměřeny vlastně na situace, do kterých hráči budou přicházet v zápase, to znamená nějaké přečíslení, počíslení, práce s nebezpečným prostorem a tak dále. Další otázečku tady na tebe mám. Jaké jsou hlavní úkoly a cíle, které chceš dosáhnout tady v Gulliverech? Tak hlavní můj úkol bude vlastně trenérská náplň pro tréninky Elevu, kontrolovat správný rozvoj hráčů. Co se týče těch dalších úkolů, tak chtěl bych se zaměřit i na brankaře. Myslím si, že tady v Gulliverech se s golmanama pracuje už dostatečně dobře. Chtěl bych to ještě trošku vylepšit tím, aby na každém tréninku ten golman měl k ruce nějakého trenéra, aby se mohli s ním pilovat ty věci, které mu úplně nejdou, rozbírat věci na videu. A poslední věc vlastně taky souvisí s tím videem, a to je u kategorie mladších žáků, kde bychom vlastně s Ondrou Havlíčkem chtěli lépe zapojovat video.
mít video k dispozici jak na tréninku, tak v zápase, aby jsme těm hráčům mohli ideálně a velmi jednoduše vlastně pouštět ty situace, které vyřešili správně, anebo naopak, které by třeba mohli vyřešit lépe. Jako poslední otázečku tady na tebe mám, jaké jsou tvé největší úspěchy ve florbale? Tak moje největší úspěchy ve florbale bych asi vnímal spíše na té klubové scéně a konkrétně by to bylo to, že dokážeme vlastně na Očově Vodonině dlouhodobě vychovávat a vytvářet takové individuality a tak silné hráče, kteří dokážou konkurovat těm nejlepším a největším klubům tady na jihu Moravy. A já jenom doufám, že se to bude Očovu dařit i nadále, budu jim držet palce. Tak jo, Tome, děkuji ti moc za rozhovor, to ode mě bylo pro dnešek všechno a já se budu těšit zase u dalšího rozhovoru. Tak díky, čau.